12. prosince vychází Polda 2 remasterovaná verze v duchu poldovského Čenglish s příznačným názvem Remaster. A ve středu vyšel trailer a tady je všechno, co potřebujete vědět. Přeji pěkný den se Sewer Studios, já jsem Aldirus a už za pár dní, konkrétně 12. prosince, vychází remaster hry Polda 2. Série Polda je nejspíš nejvýznamnější českou adventurou, která ale pokračuje do současnosti a má venku 7 dílů. Pokud bych měl vybrat dvě hry, které definovaly českou herní scénu 90. let a přelomu století, pak by to byl určitě Polda a Bulánci. A obě tyhle hry mají velice společnou minulost. Bulánci jsou dílem tvůrců ze Sleep Teamu a série Polda zase Zima Software. Ovšem, až na prvního Poldu, ten byl totiž vytvořen Sleep Teamem a Zima Software hře zařídili dubbing a distribuci. Když po úspěchu prvního dílu přišlo na řadu pokračování Poldy, mezi oběma skupinami to začalo skřípat, a to tak, že došlo dokonce na soud. Výsledkem bylo, že pokračování série dostalo do rukou komplet Zima Software a od druhého Poldy už hru vyvíjeli, produkovali a distribuovali sami. To tak trochu odpovídá na možnou otázku, proč se neremástruje první, ale až druhý díl. Z Bulánky má Polda co dočištění také proto, že ti rovněž nedávno udělali nostalgický trip a po 22 letech vydali pokračování letos v září. Polda oproti nim soustavně vycházel, ale letos udělal pořádný throwback a dostaneme remasterovanou verzi. Co v ní tedy uvidíme? Úplně totéž jako v původním díle, ovšem ve 4K. Není to málo, Antone Pavloviči? Originální Polda 2 bude překreslet do lepší grafiky, ovšem stále v původním stylu. Z traileru je znát, že to nebude Polda 2 v grafice Poldy 7. Ten má podle mě více moderní grafiku, avšak mě osobně se zdá až moc čistá a uhlazená, taková neosobní. Remaster Poldy 2 vypadá na více autentickou záležitost, jelikož stále vypadá retro. Kromě grafiky je vyčištěna i audiostopa, takže si můžete užít Luďka Sobotu ve vylepšené verzi. Já osobně moc fanouškem remasterů obecně nejsem a vlastně i v tomhle případě jednoduše moc nevidím důvody, jaký je toho přínos. Tedy pokud se jedná o kosmetické remastery jako v tomhle případě. Jedna věc je původní hru upravit tak, abyste vylepšili nějaké nedostatky, ale já prostě moc nevidím důvod dělat remaster, aby staré hry vypadaly líp. Ale jsem zjevně v menšině, protože na remaster Poldy 2 přispěli lidé na hit-hitu obří sumou 1 800 000 korun, mimochodem o 400 000 víc, jak přispěli na posledního Poldu 7. Zjevně je tahle nostalgie hodně důležitá pro hodně lidí. Ovšem, 1. května je plánovaný dodatečný obsah, který dostanou držitelé remasteru zdarma. Má jít o kampaň odehrávající se mezi Poldou 2 a 3, takže uvidíme, jestli bude přijetí lepší jak u druhých Bulánků. Pro dnešek to bude vše. Zajímá mne, jaký máte názor na sérii Polda a české klikací adventury obecně. Například tenhle žádr z hlediska gameplaye mě vždycky víc frustruje, než baví. Polda se mi vždycky líbil z pohledu dubbingu, který jsem jako malý hodně oceňoval. Dneska to pro mě má hlavně nostalgickou hodnotu, nebo si to minimálně pamatuju o trochu vtipnější. Tak jako tak budu rád za like a odběr na kanál Sewer Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanál, jako třeba Ondřej Novák na 5. úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj, Relich, Kapsaran 42, Olaf, Katen a Tulteranom Human, kteří nás podporují 4. úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné jsou v popisku, zatím se mějte a čau.